Přeju vám krásný den nad dalším kouskem seriálu z kartiček kouzelné moci květin. A protože je léto, je tady čas jetele, tak se podíváme na jeho jemnou sílu. Obyčejná rostlinka, neobyčejná bylinka, má velmi příznivé účinky pro ženy, je takovým hormonálním vyrovnávačem. No a podíváme se na to i, jakou má roli symbolicky. Magické vlastnosti jetele jsou o hojnosti, kráse, jemné síle, o léčení, ochraně a o jednoduchosti. Možná, když si vytáhnete tuhle kartu, tak v tuhle chvíli to znamená i to, že vaše řešení toho, co řešíte, ta odpověď je v jednoduchosti. Možná zbytečně kombinujete. A když se nad tím vším zamyslíte, tak věci mají mnohdy opravdu jednoduché řešení. Podívejte se na malinký kvítek jetele uprostřed veliké louky. Nevypíná se nad okolí ani neupoutává vaši pozornost nápadným tvarem, výraznou barvou, ale přesto důvěřujete té hodnotě a kráse. A nepochybujete o tom, že ten jetel je dokonalý každou svou buňkou. Měli bychom jemně a pokorně vnímat to, že zdroj naší síly je neomezený. Budete-li následovat příklad jemné síly jetele, bude jen otázkou času, než zaznamenáte příznivé okolnosti ve vztahu k tomu, na co se dotazujete. Takže to jednoduché řešení by nám tady mělo přijít samo nebo být naznačeno v brzké době. Po chvilce uvolnění a pročištění mysli si přesně ujasněte, co je pro vás to pravé, co byste chtěli žít a co ne. Pak si uvědomte, uvěřte a ujistěte se, že vaše skutečné přání je pouhým odrazem toho, co už existuje v prostoru mimo čas. Tedy je to o tom, abychom cítili to, že to fakt můžeme mít, že to fakt můžeme žít. S oprávněnou důvěrou v poctivost svého přání nyní pokračujte. Udělíme tedy nějaký krok. Můžete promluvit nebo mlčet, jednat nebo zůstat pasivní. A zase jsme u té jednoduchosti. Nepatří sem ale spěch, starosti, vynucování si toho, na čem egu záleží, ani jakémukoliv jednání ze zoufalství. Ty věci se asi musí pustit a nechat, aby k vám přišly, protože oni evidentně nějakým způsobem jdou. No, vaší současné situaci mohou odpovídat následující doporučení, takže povšimněte si těch, která vás během čtení zvláště osloví. Takže se tady píše. Uvolněte břicho a solar plexus a napojte se na svou osobní sílu. To platí zejména tam, kde vám třeba ty starosti dělají problémy se žaludkem. Provádíte energetické léčení zaměřené na sakrální čakru a čakru solar plexu, a to jsou energetická centra nacházející se pod a nad pupíkem. Cvičte jogu, choďte pěšky nebo se pravidelně věnujte jemným, jednoduchým cvičením. Je dobré si uvědomit, že máte nad touto situací větší moc, než jste si původně uvědomovali. Stačí jen se jednoduše vyjádřit. Přijmejte sami sebe, takový, jací jste. V klidu si stanovte své hranice. Vyslovujte svou pravdu s láskou. Nedělejte nic, co vám připadá nesprávné. Poraďte se se svou vnitřní moudrostí, co udělat a neřiďte se představami o tom, co je správné a co špatné, které jsou vám vnucovány zvenčí. Zase jsme u té vlastní jednoduchosti a vlastní pravdy. Neváhejte a nespochybňujte sami sebe, požádejte o to, co potřebujete. Pamatujte si, že když se sebou budete dobře zacházet a dělat jen to, co považujete za správné, budete v pořádku. To je velmi dobrá rada. Tady asi není čas na nějaké vnější rádce a na složité vymýšlení a konspirační teorie. Pamatujte si, že když ctíte své skutečné potřeby a přání, tak vzkvétáte. Chovejte se s úctou ke každému, včetně sebe.
Buďte ochotní naslouchat druhým a brát v úvahu jejich názory. Pamatujte ale, že je na vás, co se rozhodnete udělat nebo neudělat a s kým uznáte za vhodné trávit svůj čas. No a poslední rada. Pobývejte v přítomnosti jetele, pijte čaj z jetele, červeného jetele, tady je doporučení, anebo ho užívejte jako homeopatickou květovou esenci. No tak dostali jsme se k jednoduchému řešení. Já doufám, že někomu pomohlo a že až příště uvidíte někde jetel, tak si vzpomenete na to, že v jeho symbolice je něžná, nenápadná jednoduchost a síla toho našeho vnitřního chtění, vnitřního světa. Tak mějte krásný den.